So, first of all, I would like to say, touching the leg to all of you. Pozdrav všem. This time, actually, I'm following His Holiness the 41st Sakya Trichen Rinpoche for the Europe tour. Teď jsem na evropské tuře, následuji svého otce. Before we left abroad, when we are in India, Indra and Champagne came to India and invited me to visit here, and then also before Lama Tamadeva also asked me to come. So now I'm very happy to be here and to be with you today. Přijel jsem na pozvání Indry, na pozvání Damadíky a jsem rád, že mám tuto možnost vás poznat. So, generally speaking, we all wish to have joy and happiness, and we all wish to overcome the suffering. Všichni bytosti chtějí štěstí a všichni bytosti se snaží překonat strast. And for that purpose, to fulfill this wish, we all are putting lots of effort. Snažíme se všichni, aby jsme toho dosáhli usilovně o to usilujeme. Actually, the people are putting effort to develop the material world. People are putting effort to develop the material world. Lidé se snaží o realizaci, o štěstí. But in reality, developing the material world or the external world is not the right cause or not the main cause for us to achieve happiness. Ale ve skutečnosti vnější svět není ten svět, ve kterém můžeme realizaci získat, ve kterém můžeme získat opravdové štěstí. So, the main happiness should come from our mind. Skutečný zdroj štěstí není nic jiného než naše mysl. If our mind is positive, then everything will be positive. Když získáme pevnou mysl, získáme pevnost v životě. So, it is important to focus more on se soustředit uvnitř a poznat vnitřní zákon. Vnitřní zákon je to, co nás vede. And the inner world is very important. And to develop this, we need to train our mind. Vnitřní svět je to nejdůležitější.
aby jsme ho poznali, aby jsme ho vyvinuli, musíme se soustředit uvnitř. Although to train mind is not easy, it is difficult, but it is possible to train our mind. Perfektní mysl není lehké dosáhnout, ale je to možné. We are so used to have these negative thoughts, and we are controlled by these negative thoughts, so it is not easy. But if we have the right method, then it is possible to train our mind or to overcome these negative thoughts. My se identifikujeme s naší myslí, ale jestliže ji správně poznáme, je možné realizovat sám sebe. So we all should focus on our mind and try to be one-hearted, try to have the one-hearted mind, or try to be a kind person, a one-hearted person. Je třeba se soustředit uvnitř a snažit se získat ty správné kvality uvnitř ve své vlastní mysli. Happiness is important, but if you try to achieve happiness by harming others or by putting others in suffering in order to achieve one's own happiness, then it is not right. And also through this, we cannot achieve the real happiness. Samozřejmě štěstí je to nejdůležitější, ale my nemůžeme získat štěstí tím, že škodíme druhým. To není možné. So, therefore, you should achieve happiness that is for oneself and others, for all. Proto je důležité poznat to štěstí, které jenom neslouží nám, ale slouží i ostatním. And the main happiness will not just come from the wealth. Hlavní štěstí nemůže přijít z prostředků, jako je majetek. No matter one is poor or rich, all our lives are impermanent. No one can live forever. Je třeba poznat, že v tomto životě my nežijeme, nebudeme žít stále a že tento život je náš, je přechodný. No matter whether one is rich or poor, at the time of death, one cannot bring the wealth, even one cannot bring a single penny for both rich or poor person. V momentě smrti my nemůžeme dělat nic, co by opravdu sloužilo druhým. When they are alive, there is big difference in their wealth. One is rich with lots of wealth, one is poor without wealth. But when they die, they are the same. Both are without any wealth. Pokud žijeme, tak se dělíme na ty, kteří mají majetek, kteří nemají majetek. Když zemřeme,
tak nikomu nepomůže. So, no matter how rich one is, one cannot make the lifespan for many centuries. One cannot live for many centuries. Nikdo nemůže žít dlouhý život, několik století. To není možné. And we need happiness. So to have happiness, we need to avoid doing harmful actions. Každý potřebuje štěstí a aby jsme získali štěstí, musíme se vyhnout činění, které škodí druhým. We should not get angry towards anybody. Nikdy bychom neměli být na škodu druhým. Because angry is cause of suffering. Angry will not make oneself happy or others happy. Zlost je to, co připravuje druhé o štěstí. A nás též. And also doing any harmful action towards others cause of suffering, not only for the others but also for oneself in the future. Též chtíč a veškeré škodné činění neprospívá ani nám, ani druhým. So sometimes we might harm others, but before doing that harmful action, we should think that if oneself is in that position, then how we feel, how sad we feel, or how upset we will be if we receive this kind of harmful action. So putting oneself in others' position, then we can avoid doing harmful action towards others. Nejlepší způsob, jak se vyhnout činění, které škodí nám a škodí druhým, je se vcítit do situace druhých. A to je ten nejlepší způsob, jak prospívat sobě i jak prospívat druhým. If oneself receive harsh words from others, then we will feel sad, we will feel very upset, and we will be disappointed. Same thing, if we use harsh words to others, then they will also feel the same thing. They will feel very sad and upset, and they will feel very unhappy. Hrubá mluva, to, když jsme terčem hrubosti, necítíme se dobře. I to platí pro všechny ostatní. So before using the harsh word, we should think, if I am that person, then how will I feel? Through this way, it will help us to avoid these harmful actions towards others, avoid doing these things to others. Tím, že se právě vcítíme do pocitu druhých, tím můžeme též vlastně se vyhnout stejným pocitům, které ti druzí cítí a které ty druzí nemají rádi. So physically beating others or harming others, and verbally using harsh words or scolding others or using bad words towards others are something that we must avoid. Proto je třeba se vyhnout veškeré hrubé řeči vůči druhým, neb cítíme, jak na sobě, jak
nám to též neprospívá. When we say others, it also includes our family. We should not harm our family also. We should not make our family members unhappy or disappointed, or we should not make them feel sad. Je třeba začít u těch, kteří jsou nám blízký. Neměli bychom nikdy používat mluvu nebo řeč, která je nepříjemná našim blízkým. No a tak můžeme rozšířit své pochopení i na větší a větší kruhy kolem nás. It is not possible to experience happiness by making family members sad or upset or disappointed. My nemůžeme zakoušet štěstí tím, že způsobujeme nepříjemné pocity v prostředí naší rodiny a našich blízkých. So if we really want happiness, then we should make all happy, not some happy and some unhappy. Proto je důležité, když chceme být šťastní, musíme se snažit udělat všechny šťastné. If we make some happy and others unhappy, then it means we are dividing the people. We are not extending our loving kindness towards all the beings. We are only extending our loving kindness towards some people, and that means our loving kindness is limited. Our loving kindness is biased, and based on this we cannot make all happy. Jestliže diskriminujeme mezi těmi, kteří jsou nám blízcí, a těmi, které nemáme rádi, a jenom se snažíme, aby ti, kteří jsou nám blízcí, byli šťastní a nestaráme se o štěstí druhých, tato diskriminace nás nepovede k skutečnému prožití opravdového štěstí, které nezná diskriminaci. So, therefore, we should have a sincere wish to gain happiness for all the beings without any discrimination or exception. Proto je důležité najít v srdci motivaci, aby jsme přáli štěstí nejenom sobě, nejenom svým blízkým, ale všem bytostem. Actually, wishing others to be happy is the cause of one's own happiness. To tím, že naše motivace je štěstí všech, tím vlastně se staráme též o své vlastní štěstí. The great Nalanda Master Shankideva said, all the happiness are caused by wishing others to be happy. Ve skutečnosti tak věříme, že právě to prání štěstí všech je základ pro naše vlastní štěstí. And also it says, all the sufferings are caused by wishing oneself to be happy. Ve skutečnosti strast právě pochází z toho, že si přejeme jenom my vlastní štěstí jenom pro sebe a nestaráme se o druhé. So, therefore, we really need to wish all to be happy. Proto je důležité získat tu motivaci, že
se staráme o štěstí všech, nejenom o své vlastní. And others means not all the people from one country, or not all the people from one continent, or not all the people from one religion or one school, but it means all the beings, without any exception. Ve skutečnosti štěstí všech neznamená štěstí našeho národa je pouze, nebo štěstí našeho kontinentu, ale znamená to skutečně štěstí všech bytostí, bez rozlišování. So, it is important to have a sincere wish to make all happy. A tak usilujeme o štěstí všech a učíme se, jak tím získat skutečné štěstí. So therefore, today's topic, which is the four limitless. So the first one is the limitless of loving kindness. Dnešní téma je tedy vlastně maitri, metta, což znamená přátelství vůči všem, neboli láska vůči všem. And so when we practice loving kindness, we are not practicing for few people. We need to practice loving kindness to all the beings, without any exception. Právě přátelství nebo láska, tak jak ji chápeme, je přátelství a láska vůči všem bytostem, bez jakékoliv výjimky. So whether we can have the limitless loving kindness or not depends on our object, to whom we are focusing. Takže jestli máme lásku nebo přátelství bez výjimky, závisí na naší motivaci. So if you wish 100 people to gain happiness and to gain the cause of happiness, then our loving kindness is a loving kindness of 100 people. Jestliže se nám jedná pouze o 100 lidí, například jako tady v tomto sále, no pak máme jenom lásku a přátelství vůči omezenému množství. Also, if our object of loving kindness is 1,000 people, then our loving kindness is loving kindness of 1,000 people. Jestliže se jedná o 1000 lidí, tak pak to bude láska pouze vůči 1000 bytostem. So, whether we can develop what level of loving kindness depends on our object. Whether it depends on whether we can focus on how many beings. Čili jestli vyvineme správnou lásku, správné přátelství, vše závisí na naší motivaci. So we must focus on every being so that we can have the highest level of loving kindness. Aby jsme získali tu nejvyšší úroveň lásky, musíme se soustředit na pojem všech bytostí jako jednoho kolektivu. So loving kindness depends on object. Čili láska závisí na tom, co je objekt lásky.
So therefore, it is important for us to extend our thought towards all beings without any exception. Proto je tak důležité rozšířit schopnost našeho pojetí na všechny bytosti bez výjimky. If one loves someone, but also at the same time if one hates someone, then it means our mind is divided. We have both hate and love in our mind. So when we have this kind of divided thought, then it means that is the obstacle for our limitless loving kindness. Jestliže v našem pojetí lásky my rozdělujeme, pak jistě získáme lásku, přátelství vůči jedné bytosti a zase nepřátelství vůči druhé, což nemůže přinést opravdové štěstí. So, therefore, we really need to have the all sentient as our object of loving kindness. Proto je tak důležité pochopit skutečný význam bezměrné lásky. And when we say all sentient beings, it means all the people from different countries, all the people from different religion, even non-believers, and all the people from different culture. So when we practice loving kindness in such a way, we don't focus on differences. We focus on the similarities, which means we all have the same wish. We all have the wish to gain happiness. We all have the wish to overcome suffering. So we focus on this kind of similarity, or we need to focus on such common goal that we need to achieve. Skutečná láska tedy by neměla být zaměřena na jednu kastu, jedno náboženství, jeden národ, ale by měla najít bezměrnost právě v motivaci. So, in this world, now the population is almost 8 billion. So when we say need to extend our loving kindness to all, it means not only to all the people who are like almost 8 billion people, but also all the animals and all the other beings. So all are our object of loving kindness. V tomto světě proto je třeba se naučit rozšířit obzor naší lásky, našeho přátelství bez hranic. So when our mind is positive, and when we have really wish to gain happiness, then at that time we will not harm. We will not use harsh words, or we will not do something bad for others. Jestliže máme správnou motivaci, pak automaticky, prakticky se mění naše chování a my budeme dávat pozor na to, jak jednáme, jak mluvíme a tím vlastně nebudeme způsobovat konflikty, ale budeme způsobovat harmonii. So this mind can extend to the highest level or to the most, because or one can extend our loving kindness toward all the beings, because mind has no barrier, mind has no demarcation. So we can extend our mind as far
as we wish. Tajemství mysli je právě to tajemství, že ve své podstatě mysl nemá žádné hranice, proto my máme tu schopnost, kterou je třeba vyvinout, rozšířit naše pozitivní emoce, naše pozitivní myšlenky, ne na limitovaný objekt, ale na totalitu všech objektů. So, we wish all the beings to be happy, and the happiness means real happiness. Proto je třeba se naučit právě tuto bezměrnou lásku a to je to opravdová láska, to je to opravdové štěstí. For example, some people they take drugs, and when they take the drugs, they feel happy, but this kind of happy is not the real happiness that we need to achieve. Například, jestliže dnes mladí lidi používají drogy, jestliže vezmeme nějakou drogu, můžeme být šťastní na nějakou dobu, ale to není skutečné štěstí. That kind of happiness is really for a very short period of time, and also the nature of such happiness is not a genuine happiness, and it is caused by wrong action. To jedná se o štěstí, které je vlastně nevede a nemůže nikdy vést k zkušenosti skutečného štěstí. So, when we say we wish to gain happiness, this happiness means the real happiness, which is free from suffering. The happiness that is a long-lasting happiness. Jenom takové štěstí může trvat. To štěstí, které je přechodné, není skutečné štěstí. And to gain happiness, we must do something good. We must do good things. We must do good action so that we can have the good result of the happiness. Skutečné štěstí je důsledkem pozitivního činění. A pozitivní činění přináší skutečné štěstí. Because every result depends on its own cause and condition. A to jsou vlastně příčiny skutečného štěstí. So if you really wish to make the world more peaceful, and if we wish to make a happy world, then first we need to have a positive mind. Tím, že získáme pozitivní mysl, tím vlastně můžeme i získat schopnost vytvářet lepší svět. And we need loving kindness, which is one of the positive minds. K tomu potřebujeme právě tu bezměrnou lásku. To je ta nejlepší pozitivní mysl, ta nejlepší pozitivní emoce. We can make peace and harmony to the love, not to the hate. Harmonie je právě v takové lásce. A taková láska nás připraví o opak lásky, což je zloba. So harmony and happiness of our family, or harmony and happiness of our town, or our city, or country, or continent, or the whole world. To make this happen, we need to have loving kindness, or we need to have love to all. Právě proto, aby jsme získali opravdové štěstí, musíme se snažit poznat tuto bezměrnou lásku, která není limitovaná na několik bytostí nebo na nějakou skupinu lidí nebo
nějaký národ nebo na nějakou rasu a tak dále. Hatred and anger are not the solution of happiness. Zloba je vždy nepřátel skutečného štěstí. For example, in the 20th century, there are lots of wars, lots of conflict, lots of fighting, but now both sides are history. Both sides are no more live, or most of them are already passed away, and now they cannot gain happiness through their fighting. Now they already passed away. They cannot take a single, or they cannot take even a small amount of land with them that they fight for. They fight for land, they fight for any other reason, but the reason that they fight for are not with them now. So all are losers in reality. So anger is always cause suffering for oneself and others, or is cause of suffering for both sides, and it makes both sides a loser, not a winner. Ať se jedná o jakoukoliv situaci, zloba je vždy to, co přináší neštěstí těm, kteří ji mají. Ať už se jedná o jakoukoliv situaci, zloba vždy přináší jen a pouze neštěstí. In the worldly terms, we can say one has won the battlefield, but in reality, it is not easy to win. Win means killing. Win means harming others. Without killing, one cannot win the battlefield, one cannot win the war. So win means killing. Win means harming others. And killing and harming others is not the cause of happiness. Those who kill others, those who make injury to others, will suffer in their future. So this way we can say both are losers. Je třeba poznat, že všichni jsou závislí na druhých, nikdo nežije sám o sobě a pro všechny to platí stejně, že zloba, nenávist vůči druhým přináší neštěstí jak nám, tak i těm druhým. Even in our own family, if we need a peace, happiness and harmony, then we should love each other, respect each other, and we should not hate each other, or we should not quarrel, we should not argue, we should not fight each other. Proto je tak důležité, aby jsme si navzájem neškodili, aby jsme se navzájem nenáviděli, ale aby jsme poznali, co dělá skutečně štěstí, to je právě ta bezměrná láska vůči všem. Sometimes if we quarrel or fight or argue, then it can become addiction. One can be addicted with this kind of quarreling or fighting or arguing with one's own life partners. And that makes both persons unhappy. That makes both persons in misery. And not only that, it can make big impact on their child. If they have a child, then it will make big impact on their child. It will disturb their study. It will make great obstacle for their bright future. Nenávist může pouze a jen škodit, ať už její důvod je cokoliv, škodí nám i škodí těm, kteří jsou objektem naší nenávisti. Právě proto je třeba poznat to, co skutečně nenávist odstraní.
Actually, fighting or quarreling with life partner is more serious than having quarrel with another person. Proto škodit druhým, nenávidět druhé je to nejhorší, co můžeme dělat. If one has quarrel or argue with other, then after leaving from that place, then one will not meet that person again and again, or one will not meet that person every day. One might meet occasionally, or every few weeks, or every few months, or so, not every day. But if one quarrel or argue with one's own life partner, then you are always with the person, and it can be like a daily practice. Quarreling or arguing can become kind of daily routine. So every day there's unhappy, every day there's hatred that makes life miserable. So therefore, it is very important to control one's own mind and to have love and respect to each other that can make both happy and can also make one's own family members or relatives and other friends happy. My můžeme někoho nenávidět, mít zlobu vůči někomu, koho potkáme třeba někdy jednou za týden, jednou za měsíc, ale tu zlobu budeme stále nosit sebou. A to bude nám škodit a důsledky toho budou jen na škodu nám samotný. Právě proto tím, že se naučíme tu bezměrnou lásku, tím vlastně nebudeme s sebou nosit to, co nám škodí. A tím se naučíme prospívat sobě i prospívat druhým. So we should start practicing loving kindness from one's own family. From that, then we should extend towards our other family members and friends and neighbors, and finally to all the beings without any exception. So through this, one can make friends with everybody. One can live in harmony with everybody. One can live in peace and harmony with everybody without any difficulties. So that is the benefit of practicing the loving kindness. That is the power of love. Nejlepší způsob, jak praktikovat bezměrnou lásku, je začít s těmi, kteří jsou nám blízcí, s naší rodinou, a pak tím, že vytvoříme harmonii kolem sebe, pak můžeme meditovat na tyto pozitivní důsledky toho, že vytváříme harmonii kolem sebe, a postupem času se můžeme naučit vytvářet harmonii všude kolem a najít pozitivitu v sobě a pozitivitu v druhých. So we should practice this loving kindness, which means wishing others to be, wishing all the beings to be happy, and also wishing all the beings to do the right action, good action, positive action, which are the cause of happiness. Tento způsob myšlení pak způsobuje to, že my sami získáme pozitivitu, štěstí, budeme dělat pozitivní činy a též se zlepší situace kolem nás a vůbec situace. So it means we wish others to be happy, and also we wish all the beings to have the positive thought like loving kindness. So if everyone
has loving kindness to each other, then there's no way for any harmful action towards each other. There's no chance for harmful action to rise. Jestliže vyvineme tuto motivaci, pak nebude žádné místo pro vnitřní konflikty a získáme jistotu v sobě a všude kolem. So in short, limitless loving kindness means wishing all the limitless sentient beings to gain happiness and to engage in the course of happiness, which is loving practice or loving kindness or virtuous deeds or any other virtuous deeds, or which means loving kindness and other virtuous deeds. Proto je láska, je třeba pochopit, že je něco, co má v sobě bezměrnost, a ta bezměrnost reformuje nejenom nás, ale i všechny bytosti. And now the second limitless means limitless compassion. A téma, které je sloučené s témem lásky, je téma soucitu. So loving kindness and compassion, we can say these two are like the two sides of one nature. Láska a soucit jsou vlastně dvě strany jedné mince. Or two sides of one mind. Jedná se vlastně o jedno pozitivní mysl. So compassion in our teaching, it says if we have the limitless compassion, then we will have all the other good qualities. All the other good qualities will follow our compassion. Bezměrný soucit v sobě zahrnuje vlastně všechny pozitivní vlastnosti a všechny pozitivní činy. If we have genuine compassion, then all the other qualities will follow, and we will have it without putting extra effort. Všechny pozitivní schopnosti vlastně spočívají ve schopnosti bezměrného soucitu. For example, if we invite emperor, then all his entourage will come without sending them a separate invitation. They will just follow the emperor. Tak jako všichni úředníci sledují císaře, tak i všechny pozitivní vlastnosti následují soucit. So similarly, if we develop a genuine or limitless compassion, then all the other qualities will just follow the compassion. Jestliže najdeme v sobě schopnost vyvinout bezměrný soucit, tím automaticky získáme i přístup ke všem pozitivním kvalitám mysli. And compassion means wishing all the beings to be free from suffering. Soucit znamená motivace nebo přání, aby všechny bytosti byly zbaveny strasti. Here, mainly it refers to the suffering that we consider as a suffering, and also the feeling of happiness the feeling that we consider as a happiness is also suffering in reality. So these two, mainly these actually are three, but mainly we should try to overcome these two suffering.
Láska má úzký, dá se říct, je úzce spojená se soucitem a tyto dvě vlastnosti se navzájem vždy doplňují. Actually, the feeling that we consider as a suffering, such as physical pain, mental anxiety, these are, of course, we all accept as suffering. But then, this is called the suffering of suffering. And then there's the suffering of change, which means worldly people like us consider as a happiness, but this kind of happiness will change into suffering. So this is not the real happiness. Je třeba, aby jsme pochopili soucit, je třeba hluboce pochopit strast. A hluboce pochopit strast není tak lehké. To, co si většina z nás představuje jako štěstí, a to štěstí, které není skutečné štěstí, se rychle může obrátit ve strast. For example, everybody needs to eat food. So, especially when we eat tasty food, we feel happy. So tasty food makes ourselves happy. But because it is tasty, if we eat too much, then we will not have the same feeling. If we eat too much, if we overeat, then it will cause discomfort or it will cause pain or suffering. So it means these are not the real cause of happiness. And the happiness that came from eating tasty food is also not the real happiness. Například dobré jídlo je zdroj štěstí pro všechny bytosti, ale jestliže se přidáme, tak stejně bude to zdroj strasti a nemocí. Právě proto je třeba pochopit, co je skutečné štěstí a jak ho dosáhnout. Even the real happiness, then the more we eat, the more happier we should be, but in reality it is not like this. Kdyby dobré jídlo bylo příčinou skutečného štěstí, pak by čím víc jíme, tím bychom měli být šťastnější, ale to se nikdy nestane. Not only this, there are many other feelings of happiness that can change into suffering. All can be changed into suffering. So therefore, our worldly happiness, our present happiness is not the real happiness, because our present happiness is caused by our attachment, caused by our negative thoughts, which is like attachment. Skutečné štěstí nemůže být to štěstí, které je založené na tom, že ulpíváme na objektu, který nám štěstí přináší. So attachment is one of the three poisonous thoughts. So poisonous thought will always make others more and more suffering. It won't make others really happy. Čili to, co je skutečné štěstí, musíme hledat a musíme najít v správné myšlení. So we should think more deeply, and also we should really overcome all the sufferings, and so we should have this kind of sincere wish to overcome all the sufferings and
cause of suffering, which is wrong action or bad action. So we wish all the beings to be free from suffering and the cause of suffering. Proto je tak důležité správným myšlením pochopit, co je zdroj strasti, co je zdroj utrpení a co je příčina utrpení, co přináší utrpení. And then the next one is the limitless of joy. The third one, the third limitless. Čili, aby jsme získali skutečné štěstí, musíme pochopit, co je zdroj, co je příčina štěstí, skutečného štěstí, co je příčina skutečného soucitu a též, co je příčina skutečné radosti. To je třetí faktor. So, which means may all beings never be parted from the happiness that is free from suffering. Čili začínáme pochopením štěstí, které nepřináší strast. So it means we should never be parted from the happiness, and we should never be with the suffering. To znamená, že bychom měli být spojení se správnou příčinou štěstí a vyhnout se příčině strasti. So, at the moment, our worldly happiness, the duration of our worldly happiness is very short. Je třeba pochopit, že trvání světského štěstí je vždy velmi krátké. Světské štěstí nikdy nemá dlouhé trvání. For example, our lifespan is short. People die. Most of the people die before they reach 100 years. Or they become 100 years old. Většina z nás zemře, než dosáhneme věku 100 let, což je ideální věk. And there's not a single person who only experiences happiness without any suffering in their whole life. Poznat toho, kdo během této doby jenom zakouší štěstí, takovou osobu asi nepotkáme. And not only that, if we compare in our life, which one we experience more, whether we experience more happiness or more suffering. Jestliže se zamyslíme na to během našeho života, jestli zakoušíme více štěstí nebo více strasti, then generally speaking, we experience more suffering than happiness in our life. Poznáme, že většina z nás zakouší daleko víc strasti než štěstí. So we can say that if one lives 100 years, then our happiness can be about 30-40 years or less. Proto kdo z nás může říct, že zakusil štěstí 30 let? So, and that kind of happiness also, so
in one way, the duration of happiness is short. It's only for 30-40 years maximum. If we live until 100 years of age. And also, the cause of that happiness can be wrong action. We might have happiness by deceiving others or by doing something bad towards others. I když můžeme říct, že jsme zažili dlouhou dobu štěstí, jestliže naše motivace není správná, jestliže toto štěstí nespůsobuje škodu druhým, no pak se nejedná o skutečné štěstí. And the nature is also not the real happiness, because if these are the real happiness, then the more we enjoy this, we should have more happiness, but it is not like that. Jak už jsme vysvětlili, jestliže se jedná o opravdové štěstí, pak není možné, aby čím více si užíváme, aby jsme o to více měli štěstí. Jestliže je to světské štěstí, nikdy se to nestane, že čím více si užíváme, tím větší štěstí máme. For example, friends can make you happy, but if you spend so much time with friends, then sometimes you break up the friendship and you have more misery, more suffering. Například společnost přátel nám přináší štěstí, ale jestliže ta společnost bude trvat příliš dlouhou dobu a není to spojené se skutečným poznáním štěstí, pak stejné štěstí může přinést právě strast. So these things are changing. So this kind of happiness is, in reality, are called the suffering of change. So from the nature point of view, from duration point of view, from the cause point of view, worldly happiness is not the real happiness. Worldly happiness is not free from suffering. Proto světské štěstí nikdy nemůže být odloučené od strasti, která ji doprovází. So therefore, what we need to practice is to practice the luminous joy, which means wishing all the sentient beings to gain happiness which is free from suffering. So it means we wish all the sentient beings to have the genuine happiness, not just a worldly joy or happiness. Proto je tak důležité třetí faktor, radost, radovat se ze štěstí druhých, radovat se ze štěstí, které může přinést užitek všem. So we should all the beings to experience the real joy, the genuine joy, quality joy or happiness is the limitless joy. Proto je třeba najít zdroj bezmírné radosti. Co je zdroj bezmírné radosti? Then the fourth limitless is called the limitless of equanimity. Čtvrtý zdroj pozitivity, čtvrtý zdroj skutečného štěstí je to, čemu se říká upekša, nebo odpojení, nebo rovnoměrnost vědomí. So which means we sincerely wish everybody or all the sentient beings to remain in the equanimity which is free from hatred and aversion to far and near ones. Proto je důležité mít přání, jak sám být prost stavu ulpívání a nenávisti a
najít v sobě i v druhých zdroj rovnoměrnosti mysli, zdroj balance mysli, zdroj mysli, která je nikde neulpívá. So, when we hear the far and near, far means if we hate someone, then that is far. And if we love someone, then that is near. So if we have hatred and love both towards different person, then it means we are not remaining in the equanimity. We are not dwelling in the equanimity. And it means our mind is not really limitless. Our mind is limited. Jestliže omezujeme na naši lásku, soucit a radost, pak nikdy nezískáme skutečnou rovnoměrnost mysli, skutečné odpoutání jak od štěstí, tak od strasti. So, we should try to extend our loving kindness and compassion to all the beings and try to have this limitless thoughts all the time. Proto je tak důležité v sobě najít tu bezměrnost pozitivní mysli, která právě spočívá v bezměrnosti lásky, soucitu, radosti a odpoutání. Actually, whether one is powerful person or not, whether one is rich or not, whether one has fame or not, whether one has many followers or not, doesn't matter. Everyone can practice these four lineages. Everyone has the potential or potency to practice these four lineages. And it is possible for every one of us to practice all these four lineages. Je jedno, jestli jsme bohatí či chudí, jestli patříme do jakékoliv skupiny. Tyto 4 základy pozitivity, tedy láska, soucit, radost a odpoutání, přinesou harmonii nám a přinesou i harmonii v našich vztazích k druhým. So whatever situation that we may face, we can practice all these four lineages in our mental continuum. Jestliže chceme získat skutečnou vyváženost mysli, měli bychom stále meditovat a praktikovat tyto 4 základy pozitivity, tedy lásku, soucit, radost a odpoutání. As a worldly person, as an ordinary person, as a beginner, it is not possible to practice all these four lineages all the time, but we try to develop these four lineages again and again, and then the more we practice, the longer we can practice, and gradually we can improve our practice, and then eventually we can practice the four lineages all the time. Nejdříve my se vyvíjíme tak, že, jak už jsem se zmínil, máme přání kultivovat podle situace tyto 4 pozitivní základy emocí. No a pak tím, že je kultivujeme, tím, že je vyvíjíme, no pak objeví se spontánně a náš vztah k nám samým i k druhým se stále zlepšuje. So at the moment it is difficult to
practice all the time. But sometimes if our mind has hatred or anger, then at that time we should remember these are the obstacles. Then try to bring back our mind and try to bring our mind back to our practice of livingness and try to control our anger and hatred before it is exposed to others. Before exposing to others, if we can control, then it's much better. It's much better than exposing our own anger to others. Proto je třeba poznat sám sebe a nenechat zlobu, která je v nás, aby se obrátila vůči druhým a být si vědom toho, když v nás vznikne, že vznikla a tím, že ji nenecháme se odrážet na druhých, tím vlastně se stále zlepšíme. So try our best to practice for livingness, and if we have something that is obstacle for our practice, then try to bring back our mind to the practice. So, and also try to remember this practice again and again, and try to apply this practice again and again, so that eventually we can become a really good practitioner, and we can really play an important role in prevailing peace and harmony in this whole world and beyond. Je třeba, aby tyto 4 pozitivní základy všech emocí jsme stále si jich byli vědomí a kultivovali je, aby jsme získali lepší přístup k sobě i k druhým. So I wish every one of us can really improve the practice for livingness and have great success in our short and long-term future. Proto přeji všem, aby meditovali a pochopili tyto 4 základy pozitivních emocí a vlastností a aby je vyvíjeli, no a tím vlastně získali lepší pochopení sebe i druhých. And if you have some questions, I try to answer. Jestliže máte nějaké otázky, prosím, ptejte se a já je rád odpovím. Vše je připravené na otázky. When you know about everything? About everything, what you said. And still, and I see the mistakes I'm doing, and it's destroying me and everybody around me and the relationship. So, what is the way when everything is destroyed, and what is the way how to get out of it? And do it like right now. Když vidím své vlastní chyby, jak mám reagovat na to, abych se zlepšila konkrétně a jak mám jednat.
actually we all have mistakes. We all have done mistakes. We are ordinary person and we have these three positive thoughts. So we have done mistakes, but knowing the mistake as it is itself is a good sign. Itself means now we will do something good, something that can change. Jestliže to vidíme tak, jak to je, no tak to už je metoda, to už je zlepšení. Samozřejmě daleko horší je, když to nevidíme. Jestliže to vidíme, to už samo přináší očištění. For example, if someone has a hidden sickness and no one knows about this sickness, even he or himself or herself doesn't know about this sickness, then if it is hidden for so long, and then when they discover, when the doctor discover, then sometimes it can be too late. So discovering the mistake as it is now is much better than discovering after so many years from now. So this one itself is good sign, and now practicing these four limitless can really control the negative and can really overcome these mistakes. So it's a good sign. Knowing or discovering or recognizing our own mistakes is a good sign. So if one can overcome, one can have the wish to overcome. When one has the sickness, when one knows the sickness, then one has the wish to consult the doctor and to do the treatment and to overcome or to recover the sickness. So I think this is a good sign. Když má někdo nemoc, o které neví, a to se akumuluje a stále bude hlubší, pak, když zjistí, že je nemocný, pak už těžko je mu pomoct. Ale jestliže někdo vidí, že je nemocný, už to samovidění ho správně vede. More my question now is when I know everything, but it is destroying my relationship with partner, for example. It's hard to not to fall. When I see the mistakes and see what it did, it doesn't help me. I'm on a good way. You're going? When I see all the mistakes of what I am doing all the time, but it is still destroying relationship, then I think I need to hear some words that will make me feel better, that the surrounding is my suffering of my mistakes, and I know it, and I'm also suffering. So actually it's important to be optimistic, to be positive, and try to encourage yourself, and try to bring in your own confidence, and try to overcome the mistake, and try to make a better future or brighter future with your surroundings. Okay. Stále se pokoušet o pozitivitu, i když to přináší různé nepříjemnosti, pozitivita vítězí, jestli se o ní snažíme. Jo. Já bych se chtěla zeptat, co mám dělat, když mám největší nepřítel má vlastní mysl. Okay. She is asking what should I do when I see that my enemy is my own thought? What should I do? My enemy is my own thought. Oh no. Yes, our anger, our thought like anger is always
staying in our mind, staying in our body, but it always makes ourselves more and more suffering. So therefore, the main thing is try to control the thoughts, like negative thoughts, and try to improve and try to increase our positive thoughts. So when the positive thoughts are getting stronger, then naturally our negative thoughts are becoming weaker. And eventually we can eliminate all the negative thoughts through our practice. Je třeba začít s tím, co je nejčernější, co nejvíc škodí, to je nenávist nebo zloba, vidět jasně, jak nám to škodí a snažit se to odstranit pozitivním myšlením. No a pak postupem času se všechno zlepší. So when we recognize the negative thoughts as our enemy, then it will help us not to have these negative thoughts in our mind, or it will help us to avoid these thoughts, or it will help us not to expose these thoughts towards others, because these are the cause of suffering. So through this way, it will help us to abstain from these and to engage more in the positive thoughts, such as the thoughts of all-limingness. Pouhé poznání negativního myšlení je vlastně proces očisty. Tím, že to poznáme, tím vlastně to nenecháme manifestovat navenek a tím se vlastně lepšíme a čistíme od negativních myšlenek. Ale to nějakou dobu trvá. Thank you. I would like to have some advice towards how to spontaneously arise loving kindness and compassion just before we do our practice. So it's spontaneous, it's easier to get it spontaneously to be there. Já bych chtěla vědět, jak před naší praxí, když meditujeme, nechat v sobě přirozeně vystat lásku a srdce. At the moment, our mind is controlled by negative thoughts, or our negative thoughts are much stronger than our positive thoughts. So it is not possible to have a spontaneous positive thoughts. So first, as a beginner, we need to put effort to make our positive thoughts, or to generate these positive thoughts in our mind. So first, as a beginner, we should put effort. And when we put effort, then later we can develop these, or we can have these positive thoughts spontaneously. Začínáme tím, že vyvíjíme úsilí a tím, že vyvíjíme úsilí, se vlastně čistíme. Čili začínáme tím tráním a úsilím se nenechat v sobě vystávat ty negativní myšlenky. No a tím přirozeně, tím, že pokračujeme v tomto úsilí, tím se samozřejmě negativní myšlenky budou oslabovat. For example, the potter, the one who makes the pot, first in the ancient time, maybe still now, first the potter needs to turn the wheel forcefully with lots of effort. And after putting all the efforts in the beginning, then later spontaneously, or it will turn by itself without putting effort, and at that time, then the potter can make the shape of the pot without putting effort in turning the wheel. Okay. No, no, translate.
would like to ask you, please, could you tell us a little more about limitless? What? About limitless. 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 Since forever, right now, what I perceive, I do believe this is very much limitless. How can we apply, for example, within the visualization, and how to bring all the mental factors together in order to expand the mind into limitless. I don't know if I was very clear, but could you please tell us more what does it mean, limitless? Yeah, when we say limitless, it means mentally we can focus limitless something. Physically, it is not possible to contact the limitless. But mentally, we can focus limitless. Limitless means all the sentient beings, without any exception. So mentally, we can think in this way. So mind can stretch, the mind can extend towards all these without any difficulties. So mind can have good thoughts towards 100 or 1,000 or 100,000 or million, etc. So on mind, there's no limit for mind to improve or mind to extend. Mind can extend extensively, or one can extend towards all the sentient beings without any difficulties, because this is not a physical thing that we need to improve. So physical improvement and mental improvement are two different things. Physically, we cannot improve too much. We cannot improve limitless. For example, if one can do 1 meter or 2 meter long jump, then no matter how much we train, we cannot do 100 meter long jump or more. It's not possible. No matter how much we practice, no matter how much we train, we can only do like, I don't know exactly, but a few meters of long jump. Cannot do more than that. But mentally, the more you practice, the more you can improve. Yes. You can improve from 0% to 100% or more than 100%. So for like physical, you cannot improve that much. Thank you very much, His Holiness. So it means like then the visualization might be great help. Yeah, so it's talking about mind training. Okay. So the more you train your mind, the better it becomes. Thank you. So now we will do the dedication. Dedicating all our merits to attain the Buddhahood for the sake of all the sentient beings, and also we should dedicate all our merits for our root gurus or root masters, holy gurus, to have a good health, long life, and tangible Dharma.